Dětský den v Kravařích se nesl ve sportovním duchu. Zde také oslavu dětského svátku pořádalo několik organizací města. Pořadem této akce je vlastně sbor dobrovolných hasičů Kravaře ve spolupráci s klubem Přátel školy a samozřejmě s centrem volného času, které nám tady zařizuje takové ty hry, které má v tom největší zkušenosti pro ty děti. Na 300 dětí čekalo 8 soutěží. Lovili rybičky, skákali v pytli a zkusili si také chůzy na zvláštních chůdách. Děti musely splnit alespoň 5 disciplín, aby si mohli užít zajímavou atrakci. Tím pádem, že to splnili, můžou se svést potom na motorovém člunu, který tady máme z požární zbrojnice vlastně z Opavy od profesionálu, tak ti je povozí tady po Opavici. A také si pak mohli za splněné soutěže vybrat ceny v tombole. Malí hasiči několika družstev soutěžili v běhu na 60 metrů s překážkami. Na dětském dni s hasíkem nechyběla ani projížďka na koni. Zkrátka každý si zde našel to své. Samozřejmě bych teda chtěl poděkovat sponzorům, kteří pomohli, aby jsme ty děti mohli odměnit, aby se měli jak do tomboly, tak na občerstvení všechny věci, tak tím samozřejmě sponzorům děkujeme. Z Kravař, Simona Janíková.